13. ročník unikátní dobročinné aukce připravuje na pátek 5. listopadu v Setínská diakonie. Dražit se bude od 17 hodin v mramorovém sále v Setínského zámku přibližně 40 předmětů. Vyvolávací ceny začínají na 500 korunách, ty nejvyšší pak na 30 tisících. O kterou věc si myslíte, že bude největší zájem? To člověk dopředu nikdy neví, vždycky je to překvapení, takže minulý ročník fyzické aukce to byla Slivovice, která se nakonec vydražila za 15 000 korun. Někdy je to obraz, vzpomínám si, že to byl obraz od Karla Gota, všichni svatí v tsunami, o který byl velký zájem. Letošní ročník, netroufám si tvrdit. Beze sporu velkým lákadlem budou sklenice od světově uznávaného designéra Roniho Plesla nebo šachová figurka pěšce od sochaře od Olivy. Vítěžek dražby je určen na rozšíření denního stacionáře zahrada. Který v této chvíli praská ve švech a věříme, že jestli pozbíráme peníze, tak budeme moct umožnit lidem Pohyb, který v této chvíli v denním stacionáři, když sedí u stolu, není možný, protože už tam není za židlemi prostor, aby se prošlo kolem stěny. Záměr v Setínské diakonie by se měl realizovat v roce 2023. Jeho rozpočet je kolem 6 milionů korun a hodit se tak bude opravdu každá darovaná koruna. A nejen s tím by měla i letos pomoci osobnost licitátora. Tentokrát bude licitátorem, to znamená člověkem, který povede celou dobročinnou dražbu, herec Tomáš Měcháček. A právě to jeho licitování je pak zábavné, lidi ta dražba baví a navíc vítěže jde pro dobrou věc. Já nevím o tom, že by tady kolem nás, a to myslím až ke Zlínu a pomalu Kolomouci, nevím o podobné události, kde by lidé kultivovaně mohli v takovém zápalu boje přispět na dobrou věc a já si myslím, že tohle stojí za to vyzkoušet a srdečně zvu. Kompletní katalog předmětů, které jdou letos do dobročinné dražby, najdou zájemci už teď na webových stránkách v Setinské Diakonie.